take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden move. Já vám řeknu. Strašný zef a strašná rychlost vás provází. Máte dva klíče, což je úžasný. Je čas si trošku odpočinout. No. Kdo má rád poutě? Já. Jo? Že jo? No. Ty ne? Jo, já taky. Lucie, máš ráda poutě? Já, jo, no. No. A na každý pouti je strašidelný hrad. I my ho tady máme. Princip je hrozně jednoduchý. Ten člověk se nemusí vůbec namáhat. Ten, co je vybrán od Semfura. Davide. Prostě si sedne. Davide. Jede? No, já? Je to už na mě? Zajede člověk. Ne, není to na tebe. Vůbec si, no. Posadíš se, no, sedíš, zelená, jedeš. To už jede samo. No, pojedeš. Dobrý. Pak přijedeš a v tom, co jsi dostal ve strašidelném hradě, budeš hledat části kódu. Jo, takhle, jo, už no. Tomu rozumím. A Michal, který pravděpodobně je nejblíž, ale je to na vás rozhodnutí, zadá tu část kódu sem. Až budete mít kompletní kód, máte třetí klíč. Dobře, já doufám, že tomu rozumím teda. Jo? Pojedeš, hele, sedneš do vozíčku, tak se zeptej radši. Ptám se. Ano. Teď ano. Si sednu, odveze mě to někam. Ano. A tam mi někdo něco do ruky dá, nebo já si to musím najít? Ne, ty nemusíš, ty. Hele, jel jsi někdy ve strašidelném hradu? A co jsi tam dělal? No moc jsem se právě nezastavoval a to je ta věc, že já se tam zastavím. Takže taky nezastavíš. Dobrý, takže budu hledat kód. Pak přijdeš zpátky a uvidíš věci. Jo? Ještě nějaké otázky? Ne, takže už hledám kód, jo? Přesně tak. A zdařeš nám, kód nemusí nadiktovat? Já už to s váma nebavím. A hlavně nás poslouchej, až ti řekne. Díky vás, díky vás. Cože? Nana. Ježiši. Díky, pojď, pojď, dáš. No jestli ne, tak Dáš to. Takže hledám něco rukama, prostě něco tam nehledám, jenom si to užij, hned budeš. Mimochodem, já jsem zapomněl poznamenat jednu věc, vevnitř nic neuvidíš. To znamená, opravdu bych hledal, až vyjedeš. Až vyjedeš, až budeš tady, tak budem hledat. Tam nemá smysl nic hledat, protože tam vůbec nic nevidíš. 3, 2, 1, start! Nechte si to užít, nechte jí to užít. Buďte v klidu, jenom se dívejte na televizi. Doprčit. Vítej zpátky. Nic dobrý. No teď musíš se podívat, jestli tady kluci nepřivezli to. Hele, nevidíte, tak jí poraďte. Úplně to napravo. Na druhé straně. Ocásek, prstem. Zůstaň ty hajzle, zůstaň. Ocásek a tím druhým, ano. Ne, on mi už... Bacha, tak pozor. A tam... Pozor, bacha. Zelená, už... Dobrý, zavři oči a počkej, až jsem zas. Hlavně, jak ten papírek neztratí, to by bylo hrozně nepříjemné. Doprčit! Prostě, já tě přijdeš! Dobrý! Máš ten papírek, podívej! Já se hrozně klepu, já to nezvládnu. Je to dobrý. Pojďte i o rychlost, ale je to dobrý. Tam tě hladí jenom prachovku. 71. Tečka. Máme ten vedle GoPro, za GoPro. Pomaličku. Skvělá. Nevadí, pomalý. Dobrý, výborný. Skvělá. Hlavně jak to nestratí. Vystavte to papírek. 71 začátek nebo konec? Dokud to nezavře, ale ne, pozor. Skvělý, výborný, to nic není, škorpioni jsou v klidu. Jasně, to je vonásky, tam jsou svoje. Já jsem se hrozně klepo, mě to prostě nejdaně. Je to dobrý. Ne, já nic nevidím už. Tady, úplně napravo. Tak, výborně, jen to, pojď. Pojď, nebo čas, to zvládneš, nebo další klíč. Máš to, otevři, a tam už je poslední dvě čísla. 53. Výborně. Rychle, devočas. Devočas. 71, 53. Dělej, prosím. Sahej dolů. 71, 53. 71, 53.
tři. Wow. Tři, zlada. Co se stalo? Nic, tomu se dostaneme teď. Pojď k nám, Nikola. Já bych ráda. Uvolníš. No, je to pryč. Co? Jsi totálně výborná. Výborná. Jsi úžasná. Počkej, pš. Pojď. Wow. Super. Jsi skvělá. Počkej, no. Počkej. Dobrý. Červík. Červík, v pohodě. Dobrý. Hoj. Co? Dobrý. Hoj. Jenom takový test, jak máš ruce. Hezky. Dobrý. Super. Dobrý. Ještě jednou potlesk. Výborný. Výborně. Pardon. Pak klíči. Pojď ke mně. No dobrý, to jo. Pojď ke mně. Takhle, ona byla statečná, jo. Ale to, co vy jste předvedli tady s tím zámkem. Já se vás zabiju. Hlavně já jsem viděl golema. Jo. Jste rozmlátil. Jo. Ale to rozmlátil, tohle jste. Ale na ten kód neseděl, takže no, já jsem to musel. No jasně, neseděl, ty jsi to normálně urval. On to urval. Neurval, ten kód tam byl. Sorry, fakt promiň, já jsem ne to. Budeme si tě víc hlídat, no. To nebylo schválně, no. Nechám to tady. Jdeme na další disciplínu. Take it slow, go.